Так. Tak na co se chystáte všichni? Boha Kriste? Na křtiny. Aha, tak to jo. To mali ho taky? To mali ho taky? A já vemu ho teda potom. Čtyři lidi se vám mluvit, no, tak vemu ho ještě. Hledám se tam. Tak a jdeme oblíkat, jo? Kmotr nebo... Bude tady? Tady bude? To je se takhle. A jsi měl otevřený oči, myslíš, jo? Tak ještě. Hlavu nahoru. Chcete ještě někdo? Další. Kaja, to pen. Thank you.
Vítám a jsem rád, že je vás tady víc, protože je to vždycky takové radostné. Ten začátek liturgie křtu začíná vlastně představením vašich dětí církvi. A je dobře, že tady můžeme vnímat církev přímo fyzicky, nejen v jedné rodině, ale opravdu ve společenství, což je dobře. Tak začněme dnešní slavnost znamením Krista, znamením kříže a vzkříšení. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Pán s vámi. Tak mojí první otázkou, která má být právě, nebo ta vaše odpověď má být symbolickým představením vašich dětí tady v církvi a pro církev. Ta moje první otázka je, jak se vaše děti jmenují, jaká jste jim dali křestní jméno. Tak se ptám. Daniela. Nikolás. Chcete, aby vaše děti byly pokřtěny a tím vy, rodiče, a to moc dobře víte, na sebe berete povinnost, že budete své děti ve víře vychovávat, že budete k víře vést. Je to povinnost, kterou na sebe berete v této chvíli. Tak se vás ptám, jestli jste si této povinnosti vědomi. Jste tady taky modři, vy samozřejmě nemáte tak významnou povinnost jako rodiče, ale máte být velmi ochotní rodičům výchově ve víře pomáhat a samozřejmě nejen rodičům, ale taky dětem, až budou děti, budou dospělí a budou rozhodovat sami o sobě, budou rozhodovat rady u vás, takovým jste k dispozici. Je to celoživotní úkol. Tak se vás ptám, jestli skutečně chcete. V tom případě Nikolasi, Danielo, Patriku, Pavle, Natálko a Šimone. Církev vás opravdu s radostí přijímá do svého společenství. Její jméno vás teď označím křížem, znamením našeho Spasitele, Ježíše Krista. Vás poprosím, abyste se chvíli posadili. Využili ta města, která tady máte. Já jsem se snažil ne vždycky úplně nejlépe při těch přípravách, ale trošku vám sdělit něco, co je zjevné. A to je to, že pokud chcete vychovávat své děti ve víře, a víra je skutečně záležitost srdce. Srdce není bez rozumu, ale není to jenom rozum, samozřejmě. Chcete-li vychovávat své děti ve víře a v lásce, tak vám jenom rozum, jenom slova nepostačí. Musíte to sami žít, to je nejlepší a jediný způsob, jakým můžete taky víru předat. Nebo inspirovat své děti, protože to je váš úkol. Ale přesto samozřejmě je dobré se opřít o slovo, i o rozum. A ten nejlepší text, tady jenom kousek, je Bible. Já vám přečtu kratičký text evangelií, které popisují
Ježíšovo poselství slovy i činy. Je to text z toho nejkratšího a nejstaršího evangelia, které máme, podle Marka. Matky přinášely k Ježíšovi děti, aby jim požehnal. Ale učedníci jim to zakazovali. Když to Ježíš viděl, rozmrzalo ho to a řekl jim: nechte děti přicházet ke mně, nebraňte jim, neboť takovým patří Boží království. Amen, pravím vám, kdo nepřijme Boží království jako dítě, vůbec do něho nevejde. To je velmi kratší text z evangelia. Myslím si, že poměrně hodně překvapivý text. Protože musíme řečeno, co je na dětech tak dobrého, abychom je jako dospělí měli následovat. Děti jsou rostomilé, ale že by byly vzory pro dospělý život, vlastně moc ne. Tady tenhle událost, která se stala před 30 lety, tak ta samozřejmě ta první živá reakce vychází z toho, že ten chlapec prostě měl skutečně velmi nízkou sociální hodnotu, protože prostě nic nedokázal, nic neuměl. Byli prostě součástí širšího společenství rodiny a nesměli rozhodovat vůbec o ničem, nesměli se účastnit ani žádných důležitých jednání třeba v rodině. V této situaci se děje tady tato událost, kdy matky přinášejí k Ježíšovi děti, aby dětem požehnal, takovou drobnost. A učedníci jim to zakazují, protože co by se mistr zahazoval z dětmi. Je vidět, jak jsou do značné míry zakotvení a zaseklí v tom svém dost omezeném způsobu myšlení. Ale já je nechci moc kritizovat, protože nevím, musím říct slovo my, ale já teda určitě velmi často se taky přistihnu před tom, když jsem příliš zaseklý a nenechám se vykolejit Ježíše. Vím, co chcem, myslím jenom na sebe, je vlastně nezdravost, je dospělost. Jsem ochotný se postavit v čele, jsem ochotný investovat. Je určitě k tomu rád, že nevyzývá. Ale je tam jedna taková zajímavá vlastnost dětí, která je velmi důležitá, která naopak nám dospělí velice často dětí. A to je důvěra. Děti jsou známé, že jsou schopní udělat šílené věci, kdyby kdo jako rozhodný nebo třeba skočit z nějakým vysokým spolu nebo s tím, a nevím, že tam je rodič. Nemá s tím problém. Prosíme tě, Pane, za všechny tyto děti. Dej jim účast na tajemství své smrti a svého vzkříšení. Prosíme tě, vyslyš nás. Přijmi je do společenství své církve. Prosíme tě, vyslyš nás. Upevni je ve víře, ať vydávají svědectví ven evangelium. Prosíme tě, vyslyš nás. Dovej tě do věčné radosti ve svém království. Prosíme tě, Pane, za rodiče a za dnechy, ať tě věrně následují, aby svým dětem vládli dobrý příklad. Prosíme tě, Pane, za rodiny, které budou děti vyrůstat, ať v nich ustavečně přebývá tvá láska. Prosíme tě, Pane, za sebe. Prosíme tě, Pane, za sebe i za všechny křesťany. Obnov nás, ať si plněji uvědomujeme svůj křest. Prosíme tě, Pane, za všechny lidi, ať mají účast na spáse, kterou si přinesl celému světu. Prosíme tě, všemohoucí věčný Bože, poslal si na svět vlastního syna, aby zničil moci a zla a vyvedl nás temnot do tvého podivuhodného světla. Skrze něho tě prosíme, vysvoboď také toto dítě z viny, která od počátku tíží lidské pokolení. Ať je Nikolas, Daniela, Patrik, Pavel, Natálka a Šimon chrámem tvé slávy a Duch svatý ať jich bydlí na věky věky.
Naší silou ať je Kristus, náš Pán a Spasitel, neboť On žije a kraluje na věky věku. Nebeský Otče, Ty nám při křtu otvíráš pramen nového života a přijímáš nás za své syny a dcery. Požehnaný jsi Bože na věky. Ty ve svém Synu Ježíši Kristu sjednocuje všechny, kdo jsou pokřtěni vodou a Duchem Svatým, aby byli Tvým lidem. Požehnaný jsi Bože na věky. Ty vléváš do našeho srdce svou lásku, svatého Ducha, dáváš nám svou svobodu a svůj mír. Požehnaný jsi Bože na věky. Ty posíláš křesťany, aby všem lidem radostně hlásali evangelium Tvého Krista. Požehnaný jsi Bože na věky. Požehnej tedy tuto vodu, ať se z ní a z Ducha Svatého narodí také tví služebníci a tvé služebnice. Ty církev za ně ručí svou vírou a ty je křtem voláš k životu věčnému skrze Krista, našeho Pána. Amen. V této chvíli před samotným křtem vchází na lámání chleba, protože vy rodiče a kmotři byste v této chvíli měli jako garanti výchovy ve víře našich dětí, měli byste obnovit své křestní závazky a měli byste taky k tomuto vést svoje děti, aby samozřejmě svobodně, budou jich tím dospělosti, toto udělali taky. Tak se vás teď v této chvíli ptám, chcete žít ve svobodě dětí Boží a zříkáte se proto hříchu? Chcete, aby vás nikdy hřích neovládl a zříkáte se proto všeho, co k němu máte? Zříkáte se tedy Ducha Svatého a všeho, co působí a čím se píší? Věříte v Boha, Otce všemohoucího, Stvořitele nebe i země? Věříte v Ježíše Krista, Syna Jeho jediného, Pána našeho, jen se narodil z Marie Panny, byl ukřižován a pohřben, vstal z mrtvých a sedí po pravici Otcovi. Věříte v Ducha Svatého, svatou církev obecnou, společenství svatých, odpuštění hříchů, vzkříšení mrtvých a život věčný? Tak věříme, tak věří církev. A tuto víru vyznáváme a ona je naší slávou, Kristu Ježíši, našemu Pánu. Amen. Mám ještě jednou zeptat, jestli skutečně chcete, aby vaše děti byly v této víře pokřtěny? Ano. Nikolasi, já tě křtím ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Já jsem tady potřeboval, ale to tady někde můžeš tady chodit. Patriku Pavle, Danielo, Nikolasi, všemohoucí Bůh vás vysvobodil z hříchu. Dal vám život z vody a z Ducha Svatého. A jako pomazal svého Syna, našeho Pána Ježíše Krista, na kněze, proroka a krále, označuje posvátným olejem i vás, neboť patříte ke Kristu na věky. Amen. Svíci, která je znamení víry. Já vás prosím, abyste instalovali to
kolika nemá tam své děti křesní roušky. Nikolasy, Daniel, Patriku Pavel, Natálko, Šimon, Bůh vás umlá jako v Krista. Ať vás pozbuzují svědectvím slova i života, abyste tuto důstojnost uchovali neporušenou na věky. Ještě se můžete prohodit nějak, ještě jednu uděláme. Co? Stačí jedna?
Tady? Je to? Je to tady? Vypadne, že to nevypadne. Vypadne,
Dneska má bude hrát kapela, jméno? Mercedes. Mercedes. SB Mercedes. Celý večer nás bude provázet kapela Mercedes. Thank you.
Bylo vidět, že je to Kluci! To tam. Se podívej. To jsou ti, co chodí a vždycky pozdě. Jo, poslední. A vždycky vyřešení. Jasně. Vždycky na těch. Thank you.
Jak to vypadá? No, dobrý. Hej, a teď jenom my tři
Další, kdo chci? Já! Tady si stavte. Tady si stavte. Další, další. Další. Pane, tady sabota. Je tam, dobrý. Chce ještě někdo? Já. Tak si postav se k té dveřím, kdo ještě chce. No, už jsi tam to ukázal.
Thank you.
se mi to líbí. Maminko, podívej se. Babičko, podívejte se na sebe. Dobrý? To je pryč. Tak.
Thank you.
Šukádes, ale okrivo laký vám budeme nechát, hodně tam solo. Beka malinka, hodně tam tady popak, jako fatel, laký váha, okrivo tekele. Yeah.
Thank you.
prostě, a i tady ten pár, to má pět zlatých kříž. Thank you.
říkáme, že jsme to byli těle pánské za to. A my to byli činává postupně k Jamande. Byla odjel a to dívez. A také máme tala familia. Co říká? A také máme e familia a ta dívez. Dina odjel a to dívez. A také máme tala familia. Pek, pek i nás čeva, ale pekala mám už. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Jeho syn, ti jako švagr, dává 2000. Ako bratranec, abo hromatelů nerovolení. 200, kolik dává? 300 korun. Tak Majka, no, Kevinek dává? 200. Čítaj. 200. 300. Majka dává bratovi jako od šetrnice do daru. 3000. A 5 dává Romankovi na narozeniny. Ako Jara. Jara dává. Dva, tři, tři a půl. A 200 dává na hudbu. Děkuji. Sedni si tam větě, prosím tě, jo? Bratr od Ireny dává 1000 korun. Švager přispívá na kočár 1000, 2, 3, 4, 5 a 200 na hudbu. Davidek jde jako Davidek. Malý Romankovi dává na novinní stovku a stovku na hudbu. Pavel od Alenky, bratranec od Pavla, přispívá 3. Takže tady máme slečinku, která bude přispěvovat od Ivana Tera. 3,5 a 2 dává na hudbu.
jako sused. Jeden, dva. Hodně orkestr pochvaloval. Tu je hra. A ta paní mladá, bokou to je. Jak se jmenujete? Od Iriny kamarádka. Za vás. 2000. Barušku. Dušané. Ano, a počkej, to musí tak brát tak. Ne, otoč to, otoč. Tak já tady mám ještě jednoho oslavence, kterého jsem šel křtit. Romana Míle. Takže... Takže já mu dávám 1000. Romankovi a můj syn dává 500. Já jsem jeho kmotr, takže... A více lidí jsou tady kmotr, jo? Ano, ano. No a... přispívám... Já jsem už šel křtít. Já jsem taky kmotr. Tak jí dávám 10. 10 tisíc a 300 muzikantů. Na Pavličku, trpí váš poprvý komu? Pro hudbu dává 1000 korun. Ne, ne, tam je doma, dobrý. Pane Královské, tam vás často bachtalo, počalo. Poslala to mi každás a lidé to mi šukali Židu Sala. Chápu jen, protože bych hrál Prahy nás. Ahoj. Tako
Tačku, já věřím, že si tady stála a tohle bylo pro tebe. Díky, díky. Zdravím. Zdravím. Zdravím.